Avenue Lancashire, Radio Pignan, Kirko, McCartney Pepper Inky, Piper Cup. Kirko, Stanovo Brinky, Medlanky Radio. A máme dál používání 3-4 na přistání, 1-6 na vzletí západní okruhy. A to jsou prostory aktivní, to je to Svenhajte 014. Svenhajte 014, informaci přijal a bude to po nahození pojízdění, odplnění někam z větropytlu, tam má zpředil tým ostatní motorový. Tohle Brinky.
Charlie Kilo Romeo, dobrý den. Skarko Charlie Kilo Romeo, Medlanky Radio. Medlanky Skarko, pojíště na start. Skarko Charlie Kilo Romeo, na zbytné dráhy, na přistání na 3-4 západní kruhy a máme asi kutěží prostory 1-1-0-1-4. Medlanky Radio.